Vždyť se podívejme třeba, jaké filmy se dávají ještě, které mají být pro naši mládež přínosem. Uvedu jeden, Dobrodruh z Hongkongu, kde přes mrtvoli nemáte kam plivnout. Kuchař je umělec a psycholog a strateg. Vždy plné mísy chytře vmísí do šarvátek. Má v rukou argumenty, které přesvědčí, tedy hned a bez řečí. Kuchař je umělec a psycholog a koumes. U stolu každá naše trampota má svou mes. Kdo zhojí naše duše hladovějící? Kuchař s bílou čepicí. Jsme lidé různých názorů, jsme z rozdílného těsta. Když dostanem se do sporu, tak nevíme, kdy přestat. Když spíláme si do očí a přem se víc než ostře, v té chvíli kuchař zakročí a na stůl baštu prostře. A při pokrmu vábně lahodné, my dohodnem se, jak se dohodnem. Kuchař je umělec a psycholog a strateg. Vždy plné mísy chytře vmísí do šarvátek. Má v rukou argumenty, které přesvědčí, tedy hned a bez řečí. Kuchař je umělec a psycholog a koumes. U stolu každá naše trampota má svou mes. Kdo zhojí naše duše hladovějící? Kuchař s bílou čepicí. Umělec a psycholog a koumes. U stolu každá naše trampota má svou mes. Kdo zhojí naše duše hladovějící? Kuchař s bílou čepicí. To by tři krenky v sobě. Ne, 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 to bude, fakt. Ne, to jsou ruce jenom na struny. Nějakej nůž, to je, no. Nejdražší guláš na světě, protože ho vaří roková hvězda. Roková hvězda. Sice vycházející, ale je to hvězda. Když už počkej, hrajem, bude 10 let už. To se furt pracuješ ale na sobě, ne? Bude jak god. Furt pracuješ, ne? Furt na sobě pracuji a moc mě to teda nebaví. Ne? Tak, hele, víš co, když už na tebe jenom nechodí, jak jsem musel uvařit guláš, na tebe došel. Tak, lidi na guláš, tak jsme přišli se nažrát. Tak tam dali, tak připrav, hlavně připrav tu ten oheň. Oheň připrav, už je připravený. Jo, tak připravíme si olej. Olej. Vedlej. Silný olej. To uděláme první krok. První krok. První krok olej. Ty vole, do tohohle toho. Hranolky budou. Kolik máš těch lahví? 15? A taky musí to umět se svěnama pracovat. Uh-huh. To není jenom tak. Tak dál. Dalším technologickým krokem je spěněný cibulky. Ten grip, vole. Je to hodinu a půl a bude to, jak to má být. A to musí být, ta cibule musí být černá. A pak další dva dny budeme vařit to maso, aby to mělo, jo? Aby to mělo ty koule. A dva dny budeme vařit to maso? Ne, 4 hodiny. Aha. 4 hodiny, možná 3. Kdyby se měli prášit do pečiva, tak půl hodiny. To jsou chufí z vojny. Hovězí, maso, píčo, tvrdý, jak se švihneš tam prášit do pečiva za půl hodiny, se to rozpadá. Tady musí být. Kdo to tam dal? Já s Miloškem, no. Dobře, ty byla už byla v podstatě černá. No to není černá, kdyby byla černá, tak je to černý, vole. Dobře. Tak to my jsme nedušili. Dělej to, jako kdyby se to nestalo. Podařilo se nám udělat jinak základ, než jsme chtěli. Než chtěl on, protože líp, já jsem ho dělal podle svého. Je to líp, samozřejmě líp. Samozřejmě, samozřejmě. A on to má chutnější. Jelikož je to naším českým pohostinství zakázaný, jo. Mohli bychom to možná zkusit zalít tím vínem. Že by tam zůstal takový ten odsaz.
Nalejvej, ale aby mi to neopařilo. Ještě? Dobrý. Necháme trošku provařit. My to nezmizelo úplně, ty. Jo, to je tam ta vůně. To je to ono. Necháme rozpustit tyhle ty drobečky, jo, v tom. Teďka dobarujeme omáčku, myslím, že jsme udělali málo. A prostě jako... Takový hrnec, to je takhle na 5-litrový hrnec, ty myslím. Ty vole, to dostalo barvu jak svině, normálně. Ještě to asi zopakujeme, ne? Ještě bych to udělal, vole, větší dávkou cukru, vole. No, to je fakt materiál. Všechno se to dá zachránit. Vše je gulášovat. Ale Milošek měl stres v trubku, no, ale už to dospěděl. Já jsem taky, já jsem zapomněl na ty starý vojenský fígle, rozumím. Já jsem si právě myslel, že to tak jde, vidíš? Jde to všechno udělá, tak jde to všechno zachránit vždycky. Jiříčku, teď mi to pošlelo čočku, ty od papára. Nechce nejít tak horký, jak se uvedná. Krýlej, takže to je první degustace, kterou máme na ochutnávku. Tak Zendo, jak? Nějaký červený páře, ale to byla ta teďka. Jo. Ne, to byl nějaký párátko. Je to výborný. Je to výborný. Výborný. Je to výborný. Teď to myslím, že zítra jdem do Chrýstova. A tvář se trochu, se tvář jak ten guláš. Ale macha, ty vole, už je ty. Pět brambora měníme, vole. Já už jdu pátou. Tak měň, vole. Šestou vlastně. Ty se tobě to trvá. Vůbec neubírá, ty máš tu pistru, hadlo. Ještě počkej, vole, ještě mám jiný nápad. Ještě dostanou děvčata, tam mám váš nůž a ostrovo, hej, zvoloupaj ten česnek. No. Přesuneme se od guláše k bramboráku. Ano. Není voda, takže to zaleme sifonem. Ale tam... Máme to tam všechno, tam utopíme ty dvě a toho je hodně. Vole. Já mám rád, že toho děláme hodně. No, ale ty máte málo řezina, nebo... Ten komar tam zůstane? Jo, jo, to je maso, to je maso. To je místo toho špeku, co tady otravovali, že nemáme. Vole. Tak tam dáme nějaký... Trochu masa. Ve té době, co je jich málo brambor, vole. No, ty mi ještě chvilku říkej, paní kolegyně. Teď to tam lej. Paní kolegyně, mi ještě chvilku. Majoránku. Napalivo. Maco, jako trávu. Říkejte, jako, přiměřeně, jo. Jako trávu, říkejte, že to... Nasypu. Já nevím, proč to tam nedáš úplně celý. Vládně to tam. Nebyl to pét? Byl. No, tak to jsem to nemusel třít, vole. Jo, bylo to těžký sem. Nejce. Celý? Nejseš pohledat. Tak třeba. Přiměřeně. Přiměřeně. Jak velký lívanec máte na mysli? Pro království zhruba půl hektaru. Tak na 4,5 hektaru. Přiměřeně, tak na 4,5 hektaru. No máš pro třetí vejce. Dáš to hodně. A co z kuřátky? Chci za to něco. Ale nejsou. Super, to je důležitý. No, ale... Jak to chladí, ty jo. Už to jde, jen jsem tady trošku otočil. Že by tam byli? Na kůže se to tady jedno, co jsi chtěl říct. Dvě hodiny, ale tak... Já jsem to řekl, co jsem chtěl říct. Jo, a to bylo dobrý, ale. To bylo ale dobrý. Břitva za 16 korun. Prika. Já jsem se divil. Proč má Zenda v autě u mě, viď? Nebo kde to má? Ještě asi 4 role hajzle papíru. Je mi to jasný. Dobrá. Já koukám, jak to hodně pláje, to je dobrý. Ale... A Hollywood. Je, celý to, tam asi kolik toho čili? Čtvrt pitlíku, vole. Ne. Čtvrt pitlíku. Přiměřeně. Stačí. Víc vám stačí prdel, ty vole. Ty vole, zda, no, tak ty vole. Jak se sedíš? Speciální mrambrák. Víš, co to provede s mýma hemeroidama, ty vole? Kdyby měli mrkev, tak tam jsou králíci. Za kťončkej. Tak třeba budou mít mrkev. Baví se jí. Už to tam ser, vole, když to tak je pěkně. Ser, když to tak je pěkně. Taky jsou šmejky, tady do toho bochne, vole, paniče. Já se to vždycky. Je báčí na hlata. Pořádku. Tak na Milošku, na první. Já ti děkuji.